Pedro mi dal challenge, že když padne 500 lajků na naše YouTube video, odkaz dávám dolů, můžete se mrknout, tak já musím dát 100 na bench a jelikož jsem muž svýho slova, tak se jdu rozcvičit a jdeme na to kilečko. Uf. Rozumíš pěkně, Ro? Bez pomoci. Žádný jištění, ale nic, prostě sám. Čistá síla. Co řeknu, to udělám. Nebudu to mít jednoduchý. Tak jdeme na to. Bum. Dneska se cítím dobře. Ještě tam něco přidáme, pojď. 130 to už je slušný. Je to challenge pro mě, jo. Je potřeba se pořád posouvat dopředu. Dávat si takovýhle osobní výzvy. Ale jako 130 to už je dost. Já si hrozně nevím, jestli to zvednu jako ten kousek toho, co mě nepomáhají gumy, tak uvidíme. Teď se nám ukázala realita. To tam nedáme. To nezvednu. Natáčíme? Jo. Tak 130 nepadlo, ale kilo zapsaný, PR-ko. Takže tady to máš, Pedro. Jak říkám, tak udělám. Bum.